památkové rezervaci Betlem v Hlinsku můžete od 11. do 30. prosince navštívit výstavu s názvem Betlem Vánoční. V roubených domcích se dozvíte, jaké dárky děti před 100 až 150 lety dostávaly v mikulášské nebo vánoční nadílce. Nechybí ani ukázky tradičního pečiva, vánočních ozdob a dalších předmětů, jež v minulosti zimní svátky provázely. Součástí výstavy jsou i betlémy lidových tvůrců, včetně betlému mechanického s postavičkami různých řemeslníků, který vyřezal Rudolf Frinta z Nového Města nad Metují v 70. letech 20. století. Vystaven je i zajímavý betlém pašijový, který vyřezali otec a syn Šusterovi z Přibyslavy, či betlémy zhotovené ze slámy, papíru a těsta. V nově otevřeném domku číslo popisné 178 jsou vystaveny dětské kresby zachycující podobu Ježíška. Ve dnech 18., 19. a 28. prosince je připraven ve spolupráci se studenty Gymnázia Hlinsko doprovodný program pojmenovaný Prohlídky s babičkou. Vždy od 16.30 budou jednotlivé expozice oživeny výjevy vybranými z knížky Boženy Němcové Babička, vztahujícími se k zimním a vánočním svátkům. Výstava je otevřena denně mimo pondělí a mimo 24. a 25. prosince od 8.30 do 12 a od 12.30 do 16 hodin. Dne 26.12. bude otevřeno od 13 do 16 hodin.